Zdravím vás u mého videa na AnimeFest 2022, který probíhal od 20. do 22. května. Tady můžete vidět, přijel můj kámoš a zrovna jsme vyrazili na AnimeFest, kde budu za chvíli přednášet. Šel jsem nějakou budovou E, za ním vchodem, jinak tam byla obří fronta, takže jsem se tomu naštěstí vyhnul. Už takhle se mi to líbilo, například oproti Praze na Letňanech, to je velký rozdíl, je to tady fakt hezký v tom Brně na výstavišti. Tady můžete vidět hlavní budovu, to je myslím, že budova A, jsou tady stánky z obchody a bylo tam hodně zajímavých věcí, nějaké jídlo, merch, nějaký ecchi věci a taky samozřejmě mangy, které uvidíte za chvíli. Tady můžete vidět nějaké mangy v češtině. Teď se nacházíme v sále, který je v budově E a to tam jsou všechny hry všeho druhu, od starých tancovacích her až po velké plátno, kde můžete koukat na e-sport, anebo si zahrát na nějakých profesionálních počítačích LOLko, Valorant nebo něco podobného. Samozřejmě tam můžete najít i nějaký konzole, zahrát si Tekena, zmátit se, anebo pokud jsi profík a fightmaker, tak můžeš zkusit i OSU. My jsme si tam osobně zaspívali a zatancovali, což uvidíte ke konci videa. Teď zrovna vcházíme do místnosti, kde se hrajou všechny stolní hry všeho druhu. Najdete tam úplně všechno, nemusíte se toho bát, když to příští rok zkusíte. Osobně jsme si tam nic nezahráli, ale příští rok bychom něco mohli zkusit. Chtěli bychom si zahrát třeba šachy, shogi, anebo pokémony třeba se tam hodně hráli. Taky se tam hodně tradujou kartičky, jako je třeba Magic. Taky si tam můžete koupit nějaký stolní hry na doma. Teď můžete vidět moje a kamarádovi Dancing Moves. Jakože moc nám to nešlo, vždycky jsme to prohráli, až na týden případ, kdy jsme měli zrovna nějaký Bčko, ale bylo to fakt sranda, dobrá atmosféra, my jsme si to užili, když vidíte, že jsme v tom fakt špatný, ale hodně jsme se snažili, takže co? Umíme jenom latinskoamerický a staředí tance, takže nějaký breakdance a podobný nám moc nejde. Teďka se ale můžete podívat na nějaký fotky z mý přednášky a za chvíli budete mít můj živý vstup z přímo z AnimeFestu. Zdravím, vítám vás na AnimeFestu, doufám, že ten zvuk bude dobrý, to moc neovlivní, teďka nemám mikrofon, ale už jsem po přednášce. Byla to 50-minutová přednáška, propotil jsem celý tričko, ale podle mě se to docela povedlo, tak snad se vám to líbilo. Klidně napište do komentářů, jaká ta přednáška pro vás byla. Ale smáli jste se občas mým trapným vtipům, takže to mi udělalo radost. A AnimeFest je zatím fajn. Líbí se mi to tady. Takže všem doporučuji příští rok, abyste všichni jeli. Je to fakt velká akce, sice je pátek, ale je tady hodně věcí, je tady hodně obchodů. Mangy jsem tady ještě moc neprošel, ale viděl jsem, že tady jsou jenom autofrn v češtině, takže pokud hledáte nějaký zácný kousky, tak to asi moc nenajdete. Ale jsou tady zajímavé přednášky, třeba zítra jdu na přednášku Rolničky, znáte určitě na YouTube, youtuberka, se střílá mi například video o Aizu, a nebo jdu zítra od 2 na přednášku od Miona, na to se strašně moc těším, úplně stejně jako na přednášku od Rolničky. Teďka jde se večer a chtěli jsme jít na přednášku o OnlyFans. Jako jo, zní to zajímavě, tak jsme tam šli a bohužel to zrušili a byla tam přednáška yaoi. Tak jsme si řekli, jo, půjdeme na přednášku yaoi, ale ta byla plná, takže jsme nemohli jít ani na přednášku yaoi, takže teďka jdeme zapadnout do nějakého spůdky. Konec hlášení. To je fresh style, jo. Trošku nová manga. Toto je partička, se kterou jsem dneska přišel. Hoši, otočte se a pozdravte na kameru. Jsou kámoši ze střední, to je kámoš ze základky a z vesnice. Homies, jdeme do hospody. Takže zdravím, dneska je sobota, je ráno a já jsem před chvilkou vstal. Šli jsme spát s kamarádem ve 2 ráno, což je strašný a vstávali jsme asi ve 3:08. Takže jsem úplně rozbitý, ale teďka vyrážím na přednášku Rolničky, na kterou se strašně těším. A snad to teda stihnu, protože je docela pozdě. Včerejší den byl úžasný, přednáška byla úžasná, všichni jste byli skvělí, já jsem se to moc s vámi užil a doufám, že ještě potkám hodně lidí, se kterými pokecám. Dneska je na programu hodně věcí, pokud jsem se to natočit, tak tam budou nějaký zajímavý záběry a jdeme na to. Teďka jsme na přednášce Rolničky, kterou jsem si strašně moc užil a jsem moc rád, že mi vyhradila místo přímo v první řadě.
Teďka jsme u další sekce mank od nějakých Poláků, kteří tam prodávali. Tam můžete vidět malinkou sekcičku anglických mank, byly tam většinou eči nebo nějaký novely. Potom tam byly i nějaký polský mangy, teda jaký nějaký, bylo jich tam fakt hromada. Tady můžete vidět nějaký záběry, naštěstí mi pan dovolil tam natáčet, takže to jsem byl moc rád. Koupil jsem si tam pár japonských artbooků, což se mi hodně líbilo, a jednu mangu v angličtině. Tady můžete vidět Gigantomaxia od Miyuri. Teď se s mojí partou nacházíme na přednášce od Meona, která byla skvělá, moc jsem si ji užil, ale asi to video bylo lepší, ale to si mohl lépe připravit. Jinak Meon má skvělý přednášky a budu určitě chodit každý rok. A teďka tady máme další Dancing Moves. Nejvíc jsme si s kamarádem užili asi ten souboj s mečem, a jak můžete vidět, jsme se tam navzájem ničili, mlátili, to už naštěstí není na záběru, jak jsme tam třískali, ale ty lidi, kteří to provozovali, asi nebyli moc rádi, že jsme tam byli. Taky jsme si potom s kamarádem je zaspívali, což bylo skvělý. Zdravím, doufám, že se vám líbily videa a fotky, které jsem vyfotil a natočil. Bylo to fakt nádherná akce, nečekal jsem, že mě Anime Fest bude tak moc bavit. Třídenní masterpiece, doufám, že se tam budu moc ukázat i příští rok a že budu mít čas. Přišlo se mnou hodně lidí, mám několik fotek, jsem moc rád, že jste se mnou chtěli vyfotit a i pokecat. Jsem rád, že se vám líbila moje přednáška, že jste měli docela dobrý ohlasy, takže asi příští rok už přednášet nebudu, byla to pro mě docela nepříjemná záležitost, ale může se stát cokoliv a když najdu nějaký dobrý téma a bavilo by mě to, tak bych to zkusil ještě jednou. Ale nic, neslibuju. Sice jsem nestihl všechny programy, na které jsem chtěl přijít, a bylo to trošku chaotičtější, protože jsem byl vystresovaný z té přednášky, takže jsem si pátek tolik neužil a nevypadal jsem moc fresh. Sobota byla skvělá, přišel jsem na přednášku Rolničky, na přednášku Meona, hrozně mě to bavilo. Ještě byla skvělá přednáška Torena na top 10 nejprodávanějších mank u nás a porovnání s Japonskem. Ale kdybych si měl vybrat, jaká se mi přednáška líbila asi nejvíc, tak se mi nejvíc líbila přednáška od Rolničky. Měla to hrozně hezky zpracovaný a hodně dobře mluvila, když byla vystresovaná. Doufám, že se budu moc na Anime Festu objevit i příští rok, že budu mít čas a je to skvělý, už bych tam chtěl přijít i v cosplay a třeba udělat i double cosplay nebo cosplay ve skupině s kamarády, takže hrozně moc se těším a budu se vás těšit příští rok. Čus!